To je jen sen. Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Toto video možná bude i poslední, protože prostě kvůli jednomu videu asi mě už moc rádi nemáte. A takže si založím nový kanál. A tam prostě začnu úplně od znova a prostě nebudu říkat který, protože prostě tak. Aby si mě prostě našli jináčí lidé a poznali, jaká jsem doopravdy. A ne podle jednoho videa, který jsem natočila. Já vím, každý člověk dělá chyby, tak nevím, proč mě teďka všichni vytáčíte, že jsem jednou pomluvila moje kamarádky. A chtěla bych hlavně říct, že jedna moje bývalá spolužečka, Jochča, nevím, proč mě zrovna teďka najednou prostě říká, že jsem blbá, když jsem jenom ty kamarádky jednou pomluvila ve videu a ona mě, ještě když jsem chodila na jináčí třídu, tak ona mě prostě pomlouvala každodenně. Tak nechápu, jako když jsem jednou udělala chybu, jakože vím, je to velká chyba, ale nechápu, proč prostě mi to tak vyčítá. Prostě já už jsem si to s holkama vyjasnila, je mě to moc líto a prostě se moc za to video omlouvám. Takže na tomto kanálu končím a založím si nový kanál. Tak se mějte pěkně. Tak ahoj.